triku. Jasná věc, salto vzad, bez držení řídítek. A to je switchman. Neuvěřitelný. A jdeme na poslední skočení. Wow! Tomuhle se říká backflip switch. Superman! To je takový klasický Superman na závěr. A teď šílený Belgičan William Van den Putten a jeho double up. Potřebuji nás vidět, potřebuji vidět, že jsme tady. Tak se zvědavej, co předvede. Jestli dokáže svůj nejtěžší trik. Ano, dostávám informaci, že dostává prostor jeho úplně nový trik, který by měl dneska převést úplně poprvé jenom pro Ostravu.